My jsme proti Spartě jsme měli vlastně více tutek než oni. Znamená vlastně ten třetí gol byla náhoda, že to bylo štěstí, tady se fotbal pro nás měla. Ten druhý gol, to je pochopitelná chyba, jako prostě to já prostě tomu nerozumím, proč to zakomplikujeme. To jsme se zdali 2-2, škoda, je to škoda. Jak jste to měl, nebo říkáte si, že jste to měl řešit jinak asi a jak? Jo, tak tomto první šanci jsem měl řešit ještě jinak, asi tu druhou šanci, tady jak tu možná jako první, že mi zase nahoru. No, pak měli šanci ostatní kluci, ale že jsme nedali, co nedali. No, to škoda, hráli jsme, já si myslím, že jsme hráli dobrý fotbal, ale nevyhráli jsme, no, takže to je vlastně celkově špatný. S tím podzimem tudíž asi nejste moc spokojení. Tak nejsme, měli jsme být výš a jsme jeli okolo toho 7. místa, to je prostě špatně. Škoda, že dneska nevyhráli, dotáhli bychom se na ně, ale to je fotbal, byli jsme zabranáři. No. Byla Sparta lepší nebo šťastnější? Já bych řekl, že to viděl sami, já to nechci hodnotit, to jsou dvě hodnotili, ale určitě jen třetí gol dali, to bylo vlastně štěstěné, že jo, takže tohle akorát bylo štěstí. Byl takový typický zápas Jablonce, kdy jste měli hodně šancí, možná i víc ze hry, ale přesto jste prohráli, nebo třeba v něj zápasu jste remizovali, není už to vzteklo trošku? Nebo... To víte, že ale teďka jsme věřili, že vlastně jsme dva zápasy po sobě vyhráli, s čistým měli jsme čistý konto, vlastně jsme udrželi, chtěli jsme to navázat. Škoda obrátili, otočili jsme to z 1-0-2-1 a prohráme 3-2 vlastníma chybama, to tam mrzí. Byl klíčový ten druhý gol, tam byla nějaká chyba v taktice, v komunikaci, že ten trestňák se rozehrál, nikdo nezajišťoval. Já to teď nerozumím, co se tam dělo prostě. Hráč jako Tomáš Čížek, to mám se v něho opřít, on to udělá, to jsem už dá kartka, vždy mu, já nechci nikoho to, ale prostě to mrzí. Vypadalo to, že jste byli relativně blízko k tomu, abyste jako první Spartu porazili, nakonec toho není ani bylo, to je to hodně k steku. No, jsem tady říkal, že to prostě prostě naladí, šlo 12. a mrzí nás to, měli jsme tam tutovky, nic než Sparta, my jsme to nevyřešili. My to vyřešili, tak tady musíme stát s prstou hlavou, no, prostě sami jsme to prohráli do zápasu. Myslíte si, že třeba těch šancí, že to šlo něco vyřešit líp, jinak? Tak určitě, že každá šance, že na tak goly vyřešit líp. Takže já jsem tam měl ještě pak jednu, měl jsem to řešit možná jak Vojta Kubistel na první tyč po zemi a pak Louka vlastně, Hubňa, Dřevno, pak tyč, a jsme měli tuto, tak je to škoda, že jsme tady zemi. Ukázalo se podle vás i to, že Sparta je ohromně silná i jako psychicky, že vlastně 2-1 a vy máte další šance, nakonec si veze všechny tři body. Tak to je Sparta, že jo, tak prostě jsou silní, teďka jsou nějaký vlně, prohráli, vlastně žádný zápas vize, no, teďka jedou se svoje, chtěli jsme jim to nepříjemnit. Bo ta liga byla poky rovnanější a pro nás vlastně lepší, že jsme se táhli na všechny, protože tam je teďka rozdíl pár bodů, že je to třetí místo a jak říkám, to škoda. Je to horší o to víc, že je to poslední podzimní zápas, že teď to bude trochu zkažená ta dovolená. Tak zkažená, bude tak jako. Takže jsem dal první ligovej, víceméně pro mě to teď poslední. Chtěli jsme vyhrát a to se bohužel nepodařilo. Jak jste viděl? Přišel, že by to dát pod sebe, kouknu jsem kde stát, zkusil jsem to dát podelně, musel to, takže. Vypadalo to, že jste výborný zakončení, jak se tam vše vyhnul větší kolem Maclíka, to bylo úmyslný takhle nebo spíš jenom jak vám to sedne? Tak samozřejmě úmysl to byl, nicméně celý týden jsem jak dřevák nic netrefil a i při rozsvědčení jsem vůbec nic netrefil a pak to nakonec spadlo, takže tohle je snad jediný pozitivum, ale jak se odpověděl, jsme zklamaný. Jak jste viděl ten zápas jako sledující show, nebo jak byste to komentoval, protože bylo to nahoru dolů, byste měli... Samozřejmě bylo to nahoru dolů, bylo spousta šancí. Let's go Sparta, let's go! Příležitosti jsme mohli dát ještě o gol víc, dvakrát jsem tam šli nabrán Devno Tejč. Aktivně, nevím, jestli jsme hrát tu hru, chtěli jsme hrát víc, myslím, že se nám to celkem dařilo. Bohužel, že jsme vyproměnili ty svoje šance, i ve druhé půli jsme tam měli dobrý příležitosti, ať už se Devno nebo Tyčku, nebo další nájezdy na brankáře. A když jsme to neproměnili a Sparta to, co měla, tak to proměnila. Jo, bylo to divný, ale ty ses neradoval, že? No tak, vnitřně. Co vám tu chvíli teda běželo hlavou? Ne, já jsem byl rád, že jsem teďka nějaký zápasy gól nedal, takže jsem byl rád, že to tam padlo, ale jak říkám, jako když jsme dali gól, jsme doma vyrovnali, tak jsem měl velkou radost. Ty samozřejmě taky, ale přišlo mi takový trošku... Měl jste to v hlavě v týdnu, že bys bylo pěkný tady dát gola? Tak samozřejmě jsem to v hlavě měl a teď se přiznám po zápase, že jsem tohle říkal manželce, že se mi se moc nechce. Že to bude divný zápas a jsem rád, že to mám za sebou. Davide, jak těžko se hrálo proti Benešovi s Rosím? Jo, tak bylo to těžký, tak oba dva to měli od podlahy a pro nás byly důležitý tři body, protože trochu si říct, nebo to je možná pro nějaký divý hodnocení, ale
že dneska vyhrál šťastnější. No. Tady máte 8 bodů na Plzeň, takže v nejhorším povedete podzim o 5 bodů, takže to asi... Tak já myslím, že to je docela příjemný polštář, ale já se mohu opakovat. O titulu se rozhoduje na jaře a buďme rádi, že máme takovýhle, dá se říct, náskok. Já furt říkám, že jak to vypadalo u nás v létě, potom vypadnutí z toho poháru. Takže do toho musíme být všichni teď šťastní, ale jsme za půlkou teprve. To nejtěžší nám ještě čeká. Davide, co podle vás jsou ty základní věci, proč je na tom Sparta teď, jak na tom je? Tak já myslím, že i ze začátku jsme nehráli nějaký bůh ví jaký fotbal, než si to všechno sedlo, ale i přesto jsme dokázali ty zápasy vyhrát o jeden gól, nebo dokázali jsme ty zápasy otočit a pak jsme se trošku vlzeli na té vlně a teď ke konci nás čekala taková těžká série, kdy jsme, myslím, že to začínalo zápasem v Liberci, vlastně na Duku. Měli jsme to samý zápas nebo 6 z toho vrchu a doufám si, že jsme to zvládli. Nikdy jsme neměli štěstí, ale to člověk potřebuje. Bude to hodně příjemná dovolená teď? Já myslím, že určitě a doufám, že trenér nám dá dost dlouho, abychom si to užili. Do lesička, bude čas. Jo. Davide, já se ještě vrátím k tomu zápasu. Ve 4. minutě jste vedli, čím si vysvětluje, že v podstatě najednou jste to nechali tak rychle otočit? No, já... Trošku to totiž vypadá, ne, já si jako, nechci, my jsme si přáli dát brzkýho gola, nebo chtěli jsme jít první do vedení, to se nám povedlo, ale řekl bych, že ten gol nás paradoxně až moc uklidnil. Já jsem to klidně říkal, že tady to prostě bude spíš válka, kurt ještě na takovém terénu a prostě já byl za Bolonec. První půl šel tomu víc naproti, no, a zaslouženě to otočil a jsme si prostě v kabině řekli, že to dále nejde, že to musíme trošku změnit a naštěstí se to povedlo. Sorry, bylo i nějaký hecování s bývalýma jablonskýma spoluhráčima? Tak jako volali jsme si, ale my jsme se nějak hecovali, to ne. To tu nejbouřlivější přestávku No, tak. Jak jsi vlastně před zápasem zamířil na druhou lavičku, tak se běhl? No, nevím, já jsem si podal ruce s Karlem a šel jsem ze zvyku. No. Nevyhazovali vás odsud, nebo když jste se to vyrobil? Ne, já jsem se to vyrobil včas, ale to jsem se tomu zasmát. Nebylo to hraný.